Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dneska opět v netradiční dobu se vám hlásím s pořadem nad dopisy posluchačů, protože jsem chtěl do našeho rádia, do studia Beta, pozvat opět docenta Radima Valenčíka, měl čas v pondělí, takže od 19 hodin bude analyzovat současnou situaci. Já jsem tady hovořil ve čtvrtek tu první hodinu v podstatě nad dopisy posluchačů, protože Jiří Kobza měl nějaké problémy, takže nestihl naše vysílání od 19 hodin a vy jste mi tady posílali spousty SMSek. Některé ty SMSky byly ošklivé. Má to na to právo, protože jsme zatím ještě v zemi, kde aspoň lidé mohou takhle říkat, co chtějí. Na veřejnosti moc ne, protože to už se nehodí dneska. Když někdo říká to, co se nemá říkat, tak je stíhaný, trestaný, obžalovaný a tak dále. A to se týkaly, ty SMSky se týkaly i pana Kollera. Já jsem už nechci bavit o panu Kollerovi, nicméně jsem slíbil, že se k těm SMS-kám vrátím v pondělí a tak to dělám. A ty SMS-ky, popravdě řečeno, které byly urážející, které byly naprosto neobjektivní, tak ty číst nebudu. Chtěl bych vidět někoho z vás, který byste takhle se zveřejnil s nějakými informacemi od lidí, kteří si aspoň přes ty SMSky ulevějí od něčeho. Já vím, pan Koller byl hodně poslouchaný, nicméně se vám musím přiznat k jedné věci. Už poslední tři pořady mě nebavily. Mě ty pořady s těmi našimi hosty baví. S panem Kollerem jsem byl v podstatě velice spokojený a už jsem minule říkal, že jsem ho toleroval, protože stál za to. Nicméně poslední tři pořady už jsem viděl, že se tam mění situace a nebavili mě. Já jsem se chtěl bavit o situaci, protože odborník na vojenský analytik je jeden z našich nejlepších, tak jsem se chtěl bavit o situaci, která tady hrozí totální globální katastrofou a pan Koller od toho utíkal. A chtěl se vyjadřovat pouze jenom k tomu našemu dění a to ještě v opačném gardu, než je moje smýšlení. Jedna z vašich mailů taky mi paní některá napsala, proč tak podporuju SPD. Tak mi řekněte, vážení, to odpovídám té paní, ale je to pro všechny, koho mám podporovat jiného, který by byl v parlamentu a mohl něco ovlivňovat, byť velmi omezeně, nicméně přesto mohl ovlivňovat něco, tak koho mám podporovat? Stranu, hnutí, které má malou šanci se tam dostat a do voleb jsou 3 roky, prosím pěkně. Protože si uvědomíme, že to je rok od voleb. Takže 3 roky jsou, a ne, já jsem přesvědčen, bohužel, že tihleti, co jsou teďka u moci, ta pětidemolice, takže jen tak se svých pozic nevzdá. Oni přesně plní úkoly, které mají. A ty úkoly znějí zničit Českou republiku, zničit střední Evropa, zničit slovanstvo. A oni to dělají. A protože poslouchají na slovo proti našemu národu, proti lidem, tak mají silný mandát, protože vyhráli volby. Je to naše vina. Nás všech voličů. Ne nás, kteří jsme volili správně, ale těch, kteří nevolili správně. Propadlo 1 000 000 hlasů, které dostali povětšinou právě ta pětikoalice. Takže jsem dostal taky SMS-ku, no dítě, ale SPD z toho taky něco získalo. Ano, získalo 1 mandát. Z těch propadlého 1 170 000 hlasů dostalo SPD 1 mandát navíc. Takhle jsou nastaveny podmínky. Jo? A ten zbytek se dostalo hodně hlasů a mandátů, ano, protože to bylo o pár desetin druhé. A pak si to všechno rozdělila pětikoalice. Takže vy všichni, kteří jste volili v loni před rokem
jinak, než jste měli, tak vy všichni jste odpovědní za to, že nám teďka vládne tato pětikoalice. No, tak já jdu na ty SMSky a jinak, protože to máme jenom hodinu, tak samozřejmě můžete i volat. Ještě jednu věc, prosím pěkně, než se dostanu k SMS-kám. Svobodné rádio se nazývá Svobodné, protože sem chodí lidi svobodní a mohou taky svobodně odejít. Stalo se nám to několikrát, teď nemyslím na VK, protože ten je řízený, to je člověk, který ho neberu vážně, to jsem poznal bohužel později, jinak bych ho vůbec do pořadu nevzal. Ale nikdo z nás není počítač, nikdo z nás není neomylný, takže jsem se u něj zmýlil, stejně jako u generála Blažka jsem se velmi zmýlil. A je to lidské, moc mě to mrzí, ale je to lidské. Na druhou stranu jsou lidé, kteří tady u nás byli a odmítli sem potom už dál chodit. Někdy někteří proto, že by jim to škodilo na kádrovém profilu, jiní proto, že změnili orientaci, změnili, podobně jako pan Koller, změnili, řekl bych, svoje směřování. No a takoví lidé k nám do rádia chodit nechtějí a já to plně akceptuju. Kdyby mi býval pan Koller zavolal, já jsem s ním mluvil úterý ještě před vysíláním, kdyby mi řekl, že se naprosto rozchází s míněním nejen mým, ale Svobodného rádia a že tady vystupovat nebude, tak bych mu poděkoval, popřál bych mu hodně štěstí v té jeho snaze a dal bych náhradní pořad. To, co se děje, tak to, nebo co se stalo, tak já bych to nikdy neudělal, protože já to považuji za utečení jak fakan. Kluci, když rozbijou v okno, tak utečou ty malí kluci. Když se to panu Kollerovi nelíbilo, že jsem nesouhlasil s tím, co on tvrdil, no tak se urazil, ale on na to čekal, protože jsme už den nebo 14 dní předtím minulým pořadu řešili to, co se řešilo znova. On se k tomu vrátil, protože potřeboval důvod. Tak, teď tu SMS-ku. Dobrý večer, pokud by byl pan Koller formát, sám by zavolal a omluvil se. Pamatuji, že zmínil, že tam vystupuje zdarma. To mi připadalo trapné. Je to sice trochu škoda, ale nelitujte. Tam se asi hraje jiná hra a volit pro nebudeme. Navíc tam zvou Blažka, pana Skálu, kterému teď sbíráme podpisy, tak ho podporuje, takže už toho začíná mít dost. Rvou se o koryta. Víte, krysy opouštějí loď první. Když třeba teď máte problém a na demonstrace už nejspíš nepůjdu, co je zase nějaké asi svinstvo, co se tady hraje. Věřím Okamurovi. I vám, jinak už mám skoro problém. To je strašná doba. Držte se, Marian K. Severní Morava. Pane Mariane, já vám děkuju za tu SMS-ku, protože já jsem přesvědčen o tom, a k tomu se dostanu, mám tady dopis, spojil se se mnou pan Vladimír Štěpán, ten odborník energetický, skvělý člověk, rovný člověk, takže ho sem zase pozvu. Takže to je, o tom budu za chvilku mluvit. Další SMSka je, dobrý večer, pana Kollera jsem rád poslouchal, i když ne, se vším jsem souhlasil. Například drsná až urážlivá kritika pana Druláka mi nesedí. Pane Jirko z Pardubic mě také neseděla. Já jsem si zjistěval o panu Drulákovi podrobnosti a nemám takové velké výhrady, nebo vůbec nemám výhrady proti němu jako pan Koller. Ten totiž pan Drulák v současnosti vystupuje proti dezinformacím a stupidní propagandě našich sdělovacích prostředků a představitelů pětikoalice. Je škoda, že si pan Koller nechal přerůst vlastní ješitnost přes hlavu. A tendence za úplatu už byla jasná déle, což je smutné. Co bude s whisky, Jirka z Pardubic? Tak, co bude s whisky? Já tady mám poslední nabídku, kterou jsme tady dostali a to je 20 tisíc od naší posluchačky Aleny, nebudu říkat jméno, ale protože jsme řekli, že tam bude certifikát od pana Kollera, tak samozřejmě nebude. Tu whisky tady máme a já bych teďka chtěl od vás, vašich posluchačů,
abyste nám řekli, co s ní máme dělat. Jestli ji máme za těch 20 tisíc korun nabídnout paní Aleně, která vydražila největší částku, a nebo ji máme nechat jako prezent někomu, koho si budeme vážit, když to dopadlo tak, jak to dopadlo, a nebo zdali ji opravdu, paní Alena bude chtít, rád bych, aby mi napsala mail, jestli mě poslouchá, zdali by jí stačil certifikát od Svobodného rádia, protože od pana Kolera ten certifikát nebude. Takže pane Jirko z Pardubic, tohle to bude s tou whisky. Tak já jdu ještě dál. Dobrý večer, pane kapele, bojujete za lidi, kteří pak se podivně zachovávají. Nevadí, optimismus do dalších dní přeje Michal 62. Všem vám, kteří mi píšete podobně jako pan Michal 62, tak mi to moc pomáhá, já vám řeknu proč. Já když jsem dostal spoustu opravdu hnusných SMSek, dokonce někteří, kteří tvrdili, že nemám právo zasahovat do rozhovoru s panem Kollerem, že jsem na to neměl, že bych se měl omluvit za to, že jsem s ním nesouhlasil. A jak si můžu dovolit říct, že Studio Beta je moje? No, tak ty jsem mazal. A s těmi lidmi nechci mít nic společného, protože jsou to lidi, kteří neumějí uvažovat. A tak jsem si říkal, jestli mi je vůbec ještě zapotřebí, když pan Koller odešel o vlastní vůli, aniž bych mu dal příčinu. On ani neodešel a napsal mi to velmi dobře jeden náš posluchač. Děkuji moc panu doktoru z Hradci Králové. Pane doktore, díky, já vám ještě zítra odepíšu. Který mi napsal, tam se nejednalo o to, že jste se ohradil kvůli skákání do řeči, ale o to, že jste chtěl vysvětlit, jak je to s tím zdržováním se. Takže prosím vás, aby to bylo naprosto jasné, u nás platí zákony. Ve volebním zákonu, kterým se musí řídit, se uvádí i, jak mají hlasovat a jak je probíhá hlasování u volených zástupců od nejmenší obce až po parlament, tedy sněmovnu a senát. Jestliže někdo se zdrží hlasování, není pro tento návrh. Není. Uvedu příklad ze života. U nás ve městě, to 20-tisícový Brandýs nad Labem Stará Boleslav, se hlasovalo o změně územního plánu tak, aby na něm vydělal bratr pana starosty. Z 21 zastupitelů bylo přítomno 18. Já jsem si to schválně vyhledal. 9 bylo z té koalice bylo pro ten návrh změnu územního plánu. 3, včetně mě, byli proti. Ostatní se zdrželi. To znamená 3 byli proti, 9 pro, to je 12. A těch 6 se zdrželo. Ten návrh na změnu územního plánu nebyl přijat. Protože z 18 přítomných zastupitelů musela být většina 11 lidí a to nebylo. Takže ti, kdo se zdrželi, tak znemožnili přijmout změnu územního plánu, aby pan bratr starosty tehdy vydělal 13 milionů na pozemcích. Byl to podvod. A tak to je i v té sněmovně. Ti, kdo nechtějí vyloženě z nějakých politických důvodů být proti a zároveň nechtějí podporovat ten návrh, se zdrží. Zdržení je nepodpora návrhu. Není pravda, co říkal pan Koller, že s tím souhlasili. To byla účelová lež. A nebo neznalost, nevím. Takže takhle to přesně je, prosím vás, i v té sněmovně. Tak, pane Michale, ještě jednou díky moc. A díky vám, když jsem si říkal, víte, já jsem taky dostal, nebo Sonja dostala SMSku, nebo maile, já snad nevím, nebo kde to bylo, od nějaké paní, že funím do mikrofonu. Vážená paní, já musím dejchat. Nebo
ti, kteří to tam psali, no ona to psala nějaká ženská, v televizi a v těch rádiích, které platíte a dostávají miliardy korun od nás, od lidí, tak je velmi drahé mechanické, technické, elektronické zařízení, které v tom mikrofonu potlačuje dech. Když se vysílá živě, tak to zařízení tam to dechání potlačuje elektronicky. To zařízení je strašlivě drahé, na to nemáme. A protože dechat se musí, no tak je to občas v tom mikrofonu slyšet, protože ty mikrofony jsou velmi citlivé. Takže vyčítat mně, že dechám, snad asi ty paní vadilo, že ještě vůbec dechám. No a tak jsem si kolikrát říkal, mám to vůbec zapotřebí pro lidi, kteří mě takhle nadávají kvůli každé blbosti? Jenom proto, že se jeden člověk, jehož ego, jak správně napsali, přerostlo do nebetyčné výše, že se rozhodl, že už u nás nebude, protože je najednou proti SPD, kterou ještě před volbami komunálními podporoval. To nikdo z nás, těch, který mi nedávali, neslyšel, že podporoval sám a najednou otočil. Ono, nabídka ministerského křesla je velice lákavá, ale hažení, vsadím krk a mám jenom jeden, že se tam pan Koller neobjeví. Mám proto několik důvodů, nebudu je tady říkat, protože nechci pomlouvat. Budu se podívat na další SMSku. Dobrý večer všem, děkuji Svobodnému rádiu za to, co pro nás všichni děláte a z pana Kollera jsem měla pocit, kdo nejde se mnou, jde proti mně. Ludmila Hudcová. Paní Hudcová, já jsem měl ten pocit taky a znova opakuju, už poslední tři pořady jsem přemýšlel, jakým způsobem bychom tu spolupráci ukončili, protože pan Koller se nám otočil přesně proti nám a dával to každém pořadu najevo. Takže jsem měl taky stejné pocity. Dobrý večer, pane Kapale. Já se domnívám, že ty otázky na to hlasování byly domluvené, aby splnili daný účel, píše Milan. No a zase, pane Milene, máte naprostou pravdu. Já jsem si to potom v hlavě přehrával a přesně ten člověk, který volal na to hlasování, tak tam volal už po třetí. Vždycky začal o tom hlasování, jenom proto, je to nesmysl, jenom proto, aby mohli pan Koller a ten člověk nadávat na SPD. A moje chyba byla, že jsem to připustil, jenomže i kdybych řekl, že se o tom nebudeme bavit, tak pan Koller si bude stejně mlít svou. Vždyť jste ho znali, prosím vás. A jinak, já jsem přesvědčen o jedné věci, že o vojenského analytika nepřijdete. Nebude to pan Koller, bude to někdo jiný, ale bude stejně zdatný. A doufám, že se budeme bavit o tom, o čem se, na čem se domluvíme a nebudeme ujíždět do nějakých nadávání někomu. Tak další SMSka. Vážený pane Kapele, vzhledem k tomu, jak se vůči vám a vašemu rádiu zachoval inženýr Koller, nechci se již dále zúčastnit vaší soutěže o hláhev a archivní whisky. Vaše rádio potvrdím osobně. S pozdravem, Petr Pospíchal. Pane Petře, já si myslím, že děláte velice rozumně, a je na poznátěch na... pan Koller tu whisky nechtěl, že to nepije. A byl to jeho návrh, abychom ji vydražili. Samozřejmě jsme řekli, že ty peníze, že to byla jeho láhev, takže půjdou jemu. Takže pravděpodobně ta láhev tady zůstane u nás ve sklepě i další léta, než potom naložíme. Jak... Tak, máme tady telefonát, tak já ho vemu. Dobré odpoledne. No, můžete hovořit. Slyším vás, ano. No, teď už vás zase neslyším. Něco vám tam chrastí. Máte asi špatný signál. Tak, neslyšíme. Něco tam zlobilo. To nevadí, já jdu na další, abych to tady dodělal, ty SMSky. Zdravím, pane Kapale, neuvažujete o poslání do studia paní senátorku Danielu Kovářovou? Uvažuju, scháním na ní telefon. I když zase na druhou stranu paní senátorka byla prý pro-covidácká, tak nevím, ale každopádně scháním na ní telefon. Tak vemu ten telefon znova. Dobrý odpoledne. Dobrý den, slyšíte mě? Ano, slyším. Dobrý den, tady Josef Semerát, jediný 15-letý posluchač. Zdravím tě, ahoj.
Dobrý den. Já se chci zeptat na toho pana Kovéra, protože já jsem nějaký týden už neposlouchal rádio a nevím, jak jste na tom s panem Kovérem. No pan Kovér s náma přestal spolupracovat. Aha. A z jednoho prostého důvodu, protože Svobodné rádio podporuje SPD a pan Kovér se z SPD přeorientoval na stranu pro. Aha. Takže nechce už spolupracovat s rádiem, které podporuje SPD. To byl zřejmě nejhlavní důvod, proto u nás skončil. Aha, tak to je škoda. Je to škoda, nebyl špatný, byl výborný, ale co z toho neděláme? My jsme Svobodné rádio, svobodně jsem přišel, svobodně odešel. Jo, dobře. Tak jo, děj se. Děkuju, naschle. Tak, máme tady ještě nějaké SMSky? Ne. Tak, vážení, teď se poslechněte, co mi poslal pan Vladimír Štěpán. Poslal mi dva materiály. První materiál napsal Ivan Noveský a týká se to té demonstrace 28. října. A to je i odpověď paní, která mi říkala, proč neposlouchám pana Vrábela. Já pana Vrábela poslouchám. Ne teda všechno, protože on je hrozně, hrozně dlouhý a to, ale poslouchám. A mám interní informace, že to, jak prohlásil pan Jiří Havel, že se jednalo o 500 000 korun, takže to záměrně ponížil. Pan Vrábel chtěl poslat na účet své manželky, Srbky, a on sám přiznal, že v Srbsku podniká, že tam žije, tedy mimo Evropskou unii, takže předpokládám, že ten účet je i v Srbsku, tak chtěl poslat 1 000 000 korun. Jo, takže tady aspoň vidíte, o co tady šlo. A teď ten dopis, to oznámení, který sepsal Vladimír, teda Ivan Noveský. Přečtu to tak, jak jsem to dostal od pana Vladimíra Štěpána. Nemá cenu reagovat na pomluvy, ale lidé chtějí znát fakta. K článku Nechoď mluvit nebudeš. Vrábel vystřílel řečníky. Dusno před další demonstrací houstne v Praha in a k článku, to byl jeden článek, a k článku Všem na schůzce vyrazil dech. Nestačili se divit. Jiří Havel o Vrábelovi. Jak to s ním bylo, v parlamentních listech je nutno dodat. Tak a teď text. Pan Noveský píše. Většinou nereagují na pomluvy, ale lidé se ptají Vladimíra Štěpána, Zdeňka Jandejská, Jana Skalického i mě, proč nebudeme mluvit na demonstraci 28.10. A navíc se ptají Vladimíra Štěpána a mě, jaký je vlastně náš profit z demonstrací, o kterém Ladislav Vrábel tak zasvěceně hovoří. Stanovisko pana Vrábela bylo, že odborníci nevystoupí v bloku odborníků, který by moderoval druhý spolupořadatel Jiří Havel, protože již vystoupili dvakrát na demonstracích. Jako svolavatel demonstrace na to má právo. Jenže mnozí účastníci demonstrací naše společná vystoupení doslova žádali. Proto jsem jménem odborníků podnikl další pokus zvrátit rozhodnutí svolavatele Ladislava Vrábela a navrhl zařadit zpět do programu blok odborníků. Pan Vrábel nám chtěl poskytnout celkem 15 minut, což by při našem počtu přibližně 6 vystupujících a úvodu pana Havla znamenalo, že každý by měl cirka 2 minuty. Proto jsme nabídku odmítli. Brali jsme to tak, že jsme se nedohodli, což se stává, žádný problém. Následně se ale Ladislav Vrábel pustil do pomluvy a o obohacování Vladimíra Štěpána a Ivana Noveského a zahrnul do ní i Alenu Vitáskovou, čímž poškodil bezdůvodně její kampaň a Pavla Janečka. Oba jmenovaní, ale s demonstracemi organizovanými Ladislavem Vrábelem a Jiřím Havlem, neměli a nemají vůbec nic společného. Oba jsou ale významnými zakládajícími členy skupiny odborníků Energie není luxusní zboží, která se dlouhodobě snaží o české ceny za českou elektřinu a normální ceny za zemní plyn podobné rakouským, maďarským a americkým.
pak napadl zejména pana Štěpána, že mu demonstrace pomáhá na to, aby se obohatil na dovozu plynu, ačkoliv ví, že naše skupina navrhovala realizovat dovoz plynu přes státního obchodníka. Že vystupuje, dále říkal Vrábel, že vystupuje na demonstracích, aby se stal ministrem, což on veřejně odmítá a říká, že za svoji činnost nechce žádné peníze. Já dodávám teď, vy, kteří jste slyšeli můj poslední pořad s panem Vladimírem Štěpánem, najdete si to na našem archivu, tak tam o tom pan Štěpán jasně hovořil, že mu pan Reichl oznámil, že bude v vládě odborníků, aniž by se s ním konzultoval, a on, že to odmítá a nemá a nechce za to žádné peníze, protože chce zůstat nezávislým. To tady řekl, je to v našem archivu. Následně ho již smířlivěji pozval, pan Vrábel, tedy pana Štěpána, aby vystoupil na demonstraci na 5 minut. Pan Štěpán ho vyzval, aby se omluvil za svá tvrzení, že pak můžeme jednat, což on odmítl. Naše skupina má již více významných odborníků, kteří mají pro občany nové a zásadní informace. To je hlavní důvod, proč jsme naše vystoupení odmítli. Protože by to nemohli říci v celé šíři. Protože nedošlo k dohodě. Pan Štěpán společně s panem Havlem vystoupí na první československé demonstraci 28.10.2022 v Košicích, kam byli pozváni. Bude to taková odborná zdravice. Měl by být zajištěn i přímý přenos do Prahy a pak kulatý stůl odborníků z Prahy. Nově založená skupina odborníků České republiky také oznámí, kdy zorganizuje vlastní demonstraci v České republice. Dotazy občanů, chystajících se na demonstraci 28.10., kteří chtěli vědět, zda budeme na demonstraci vystupovat, jsme proto vyřešili, jak to bylo možné a přínosné. Vydáváme proto tuto informaci, aby občané věděli, že jsme opravdu nedostali strach dávat občanům informace, což tímto plníme, a že v naší činnosti hodláme pokračovat. Na závěr uvádíme stanovisko jednoho našeho příznivce z Brna, se kterým se ztotožňujeme a který napsal na pana Vrábela následující. Vaším prohlášením, píše ten příznivec, vaším prohlášením, že skupina energetických odborníků sleduje své finanční zájmy v energetice, jste překročil červenou linii slušnosti. Lidé očekávají řešení, zatímco vy jim v poslední době nabízíte pouze konfrontaci. Předpokládám, že dále půjdou bez vás. Nedáváte jim na výběr. Podepsán Ivan Noveský, předseda Institutu pro energetiku, spoluzakladatel a bývalý první místopředseda energetického regulačního úřadu a zakládající člen skupiny Energie není luxusní zboží. Tak tady slyšíte, a teďka ještě tady mám přímo, mi napsal pan Vladimír Štěpán, požádal mě, abych to přečetl, takže přečtu ještě článek pana Vladimíra Štěpána a znova opakuji, příští týden bych rád, abychom se domluvili opět na pořadu. Takže ten článek. Ceny energie radostně skotačí. Evropská unie na čele s Českou republikou nad nimi jásají a spěchají do hluboké recese. Dodavatelé LNG a burzy nejásají, ale tiše schrabují stále vyšší zisky jako v kasínech. A kasínu se cenotvorba podobá stále více. Je to taková tragikomická hra bez pravidel. Cenové kotrmelce pokračují vesele dál a velikost změn se zrychluje. Nejprve se státy jako Německo a Polsko odpoutali od ruského plynu, přešli na LNG a norský plyn a stali se nezávislými za velkého jásotu tisku v celé Evropské unii. Na to už méně nápadně oznámili, že zálohy na plyn se v Německu zvyšují 25krát a v Polsku se zvýší ceny plynu 15krát od ledna 2023.
a Polsko k tomu přidalo nářek nad tím, jak je Norové cenově vydírají a že jim chybí uhlí pro 4 miliony domácností na tuto zimu, které dříve dováželi z Ruska. Rozhodli o zákazu dovozu ruského uhlí a pak zjistili, že za nedodávku uhlí a drahý plyn, který už jim neteče jimi uzavřeným Jamalem, může Putin. U nás i covid a pardon, ještě dezinformátoři. Proto jsme je dali na seznam. A tak jezdí Poláci nakupovat uhlí do České republiky za přemrštěné ceny, zatímco naši občané jezdí do Polska nakupovat všechno, kromě tohoto uhlí. Navrhuji výměnný obchod. Čech vyveze do Polska 5 kg uhlí a doveze odtud 5 kg cukru, který byl dříve u nás levný, ale nějak jsme to s EU dohodli, aby nebyl. Možná by to mohlo být i nové platidlo, protože peníze už brzy ztratí svoji cenu. My to dokážeme, jak říkají v Německu. Teda já znova opakuji ta slova Angely Merkelové, wir schaffen das. My to zvládneme. Možná ano. Místo toho, aby dováželi levně od firem vlastněných Čechy, tak si koupí ty firmy za korunu, to je ještě levnější. EU ke skotačení také přidala. EU se ke skotačení také přidala. Nejprve svojí politikou vyhnala cenu elektřiny na burzách, protože stejně jako u povolenek ji nechala vyhnat z hůru spekulanty, a to na 1000 euro za megawatt hodinu, to je 25 korun za kilowatt hodinu. Pak zjistila EU, že burzy přestaly fungovat a ceny zastropovala. Jednotně ale některé státy si tu jednotu vyložili, jednotně to zastropovala, ale některé státy si tu jednotu vyložili po svém. Viz zastropované ceny elektřiny ve státech EU. Všimněte si, že Francie tu burzovní cenu snížila 25krát, když kotrmelec tak pořádný. Švejk by měl radost. Takže koruna, peníze za kilowatt hodinu. Francie ji bude prodávat lidem za korunu 15. Je to v přepočtu na naše peníze. Slovensko za korunu 50. Rakousko za 2,50. Česká republika za 6 korun. Protože, jak víme už všichni, a přiznala to i Evropská unie, ceny energie jsou na burzách manipulovány ve prospěch finančních skupin, včetně ČEZ, kých mohla a musela demonstrace v Praze snížit před demo ceny na burzách na polovinu a několik dní po demonstraci až na čtvrtinu té ceny 1000 euro za megawatt hodinu. Mají tedy demo smysl nebo ne, se ptám. Vypukla totiž panika, že se ten škodlivý vliv pražské demonstrace v Brazílii píší pražský podnik podzim 1989 nahradil pražský podzim 2022, rozšíří i na další státy EU. To se také stalo, i když v zájmu občanů EU se o tom moc v evropském tisku nepíše. A Polsko snížilo ceny elektřiny na polovinu ceny v České republice. Nic naplat, jsme zase nejlepší a s velkým náskokem. Jak pravili jednotně naši vládní politici, politologové, novináři a mnozí ekonomové, níže už to v České republice nešlo. I před zastropováním cen měla ČR nejvyšší ceny elektřiny pro domácnosti v Evropě. ČR si prostě plní své cíle. Nejvyšší ceny energií a nejvyšší nárůst státního dluhu. Mistrovství světa ve fotbale asi nevyhrajeme, ale cíle mít nejvyšší ceny energie a nejvyšší státní dluh Evropské unie splníme, i kdybychom měli poručit větru a dešti. Českou republiku k bankrotu prostě přivedeme. Tak a na závěr mám jednu příznivou zprávu. Skapalněný plyn, známý pod značkou LNG, se letos stal hlavním zdrojem pokrývajícím evropskou spotřebu. Na celkovém dovozu plynu do zemí EU měl v druhém čtvrtletí podíl 34%, zatímco podíl potrubních dodávek plynu z Norska byl 23% a z Ruska ještě o něco nižší. Má to ale jeden háček. Skoro pětina LNG také pochází z Ruska. A do Evropy ho vozí mimo jiné Čína a USA, které ze dne na den zvýšili těžbu plynu
o desítky a desítky procent. A to ještě nikdy nikdo nedokázal. Vím, otazník asi není na místě, a tak dávám vykřičník. Tak nevím. Také jsem chtěl opakovat zprávy z našeho tisku, že to LNG už máme konečně ve své moci a bude levnější než plyn z Ruska. Ale ti největší vývozci ropy na světě, Saudská Arábie a LNG Katar, jezdí na porady do Ruska. Ty lodě na přepravu LNG 10x zvýšily cenu za přepravu a ty lodě plné LNG nedodávají do evropských terminálů, ale číhají na moři na zvýšení cen plynu, až se ochladí. Je čas napsat nového Švejka. Tady máte první kapitolu. Vladimír Štěpán z knihy Švejk energetikem. Takže pánové, díky moc jak panu Noveskýmu, tak panu Štěpánovi. A znovu říkám, že ti lidé byli především nejvíc zvědaví na ty odborníky. Tak teďka se mi v době, kdy jsem četl tady, tak se mi ozýval telefon, vydržel. Takže já zatím vemu SMSku, která přišla. Dobrý den. Tak nejdřív ten telefon vemu. Vyvolá znova. Tak, dobrý podvečer. Dobrý podvečer. Tady jste to vystočený. Spolu mluvili, já nevím, možná čtvrtek, možná pátek minulý týden. Na konci pořadu mluvili, nebo nabídl se mě ten čas, 5-6 hodinou pondělí odpoledne. Bylo by to hodně, o čem jsme se mohli bavit. A já bych chtěl jenom takhle. Někdy jsem narazil na to, že například rozdělení republiky mělo proběhnout, bylo to snad dokonce v ústavě nebo zákon nebo v ústavě nějaký, že jedině po referendu. Ale to není pravda, prosím vás. Já bych vám poradil, prosím vás, nepouštějte se do věcí, o kterých nevíte. Já jsem tady měl ústavního právníka, přímo v rádiu. V té ústavě z roku 1964 a potom v novelizace v 68 bylo jasně napsáno, že případné dělení federace, tedy Československa, ano, je možné pouze po referendu a nebo třípětinovou většinou obou komor sněmovny. Tehdy to bylo Národní shromáždění a Shromáždění lidu. A tam to proběhlo přesně podle zákona. Kdyby to nebylo podle zákona, tak bychom se nemohli stát členy OSN, nemohli bychom mít nástupním státem. Toto si, prosím vás, vzali po 30 letech si to vzali za program nějací šílenci a říkají tady tyhle nesmysly. Pan ústavní právník už zemřel, bohužel, ale říkal mi to tady jasně, že to bylo přesně podle zákona. Takže já se tady nehodlám bavit o takhle 30 let starých věcech, prosím vás, nezlobte se na mě, to jsou nesmysly tohleto. Jako, možná se zachytil jenom o to referendu, ale ne, že 3/5. Čili to bylo vlastně Klaus Mečiar, že jo? Tunel Fotra, 2 kohouti na jednom hnojníku. Prosím vás, zase, tohleto bylo nařízení Evropské unie jako podmínka našeho vstupu do Evropské unie pozdější. Jasně, rozděla panuji, že jo? Přesně tak, lidé tím pěrem. To vytýkali staří Římané, že jo? Proto taky byla válka v Jugoslávii, aby se to tam rozdělilo. Tohle to oni potřebovali, rozdělit Slovany. Takže Mečiar a Klaus byli 2 kohouti na jednom hnojništi, to máte pravdu, ale oni dělali to, co dostali nařízeno. No, samozřejmě, ví se o tom, že ještě v roce 1988 Klaus podával přihlášku do KSČ. Jo. Já jsem viděl fotografii jeho stranické legitimace. Byl v KSČ. No, takže mu to prošlo. No, takhle, já vám řeknu narovnu, já v KSČ byl, jsem 58. ročník narození a já jsem do ty KSČ vstoupil na vojně a vstoupil jsem tam díky tomu, že můj táta ráno, než šel do školy, tak musel k sedlákovi jít pás, zakrajit chleba hrnek blika. A když mu bylo 10 let, tak chodil víc s chlapama cena a potom v létě s plácačkou žně, jasně, aby si vydělal nějaký kousek žvancu. Vás,
Prosím vás, já to mám omezený dneska, takže děkuji za to, že jste zavolal, že jste mě se o tom mohli popovědat, ale už toho musíme nechat, protože tady jsou další otázky a já musím dneska přesně v 18 hodin skončit. Dobře, někdy bychom spolu mohli pokávosit, protože já bych těch příběhů a toho prostě ty diskuze bylo hodně, hodně moc. Já vím, ale tady v rádiu na to není místo. Bohužel, a lidi berou jenom ty sračky, co na, do nich valí ten mainstream a podobně. Je to tak. Sedmi lháři z našich veřejnoprávních, který navíc si musíme platit, protože jste na to udělali zákon. Ano. Nebo pokud byste věděl, jestli se ten zákon dá nějak obejít, já těchto 35 korun televizi a nějaké 45 korun na rádio okamžitě zruším. Já to radši půjdu prochlastat do hospody. Televizi i rádio můžete zrušit, pokud nevlastníte přístroje a antény. Tak to platit nemusíte. No, vlastním přístroj jsem připojený na elektrickou, na energetickou síť, jo, a oni to podle toho kontrolují, aspoň to se mě doneslo. Ale bohužel musím to platit, protože televizu mám a téměř se na ně nedívám. Jo? Půjčím si jiný televize. Bohužel. Kontrolujou, jestli nemáte antenu a připojení. Rádio platit musíte, protože ho máte třeba napevno zamontovaný v autě. Jasně, má. Takže to by člověk dělal, když někam jede. No jistě, tak takový je zákon. Tak jo, díky moc, naschle. Zatím, naschle, ať se vám daří. Díky. Tak, dobrý den, pana Korda to už nebavilo možná pořád dokola, jak říkal to samé, že už se opakuje, ale teď bych jeho názor ocenil, když celý svět mluví o špinové bombě, jak informují a varují Rusové, že už ji Ukrajinci připravují a je už prý skoro hotová. Děkuji za váš rozbor této velmi vážné hrozby, píše Tomáš. Pane Tomáši, já znova opakuju, mám v plánu na příště, tedy od úterka za týden, sem pozvat jiného vojenského analytika, kde bych se i o té špinavé bombě bavil. Takže asi takhle. Tak jemu teďka další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pan Kapal. Rák Petr Udlice. Helejte, chci se zeptat, rádio Kalich, jak je důvěryhodné? To je naše rádio, to je naše studio. Já, že jsem ho poslouchal tuhle a psali tam, že tam dvouset trvá a ten Lipavský pojel do Moskvy. Co je to pravdě? Já nevím. Lipavský do Moskvy jel, protože ho tam pozvali našeho vyslance na kobereček, ale Rádio Kalich je studio Svobodného rádia. Teda, já vím, to není Rádio Kalich, to je studio Kalich a je to Svobodné rádio. Studio. Jo, já vím, že to tam je napsané, jo, proto jsem se chtěl napsat, protože tam je napsáno právě, že Pekarová a Lipavský jedou do Moskvy. Proč by tam nejeli, když jsou, proč tam jede Pekarová, nevím, ale Lipavský jako my se zahraničí tam musí jet, ale co tam udělá, nevím. Ona se chce podívat na chrám svatýho toho Blaže. Vasilie Blaženého, jasně, asi jo. No. Asi jo. Co? No, tak, jo. Já jsem se chtěl zeptat tohle, takže nad tím mějte se. Mějte se, naschle. Naschle. Tak, podívám se na další SMS-ku. Ježišmarja. Dobrý večer, pane Kapale. Tak dneska jste mě dorazil. Peníze na výsky jsou pro pana Kolera. Domníval jsem, že jsou na podporu rádia, když on se jí dobrovolně vzdal. To jsem tedy v šoku. Hanka Monitorisová, Praha 11. Pan Koler už to nedostane, samozřejmě. My jsme byli natolik féroví, že jsme řekli, protože to on vyhrál, tak my jsme se na to nechtěli přiživit, tak jsme mu to nabídli. Ale teď, když udělal to, co udělal, tak samozřejmě, pokud se disky vydraží, tak to, ty peníze půjdou na podporu Svobodného rádia, na nic jiného nepůjdou, protože to taky nemůžeme jinak udělat. Na to jsou velmi přísné zákony. Takže nemusíte se obávat, pan Koller už ty peníze nedostane. Tak... Podíváme se tady ještě na další SMSku, takže zatím tady není. Tak tady máme, jo, tady jak mi psala ta paní,
Ta paní naše posluchačka, tak na to jsem říkal, že neposlouchám pana Vrábela, to poslouchám právě proto, že ho poslouchám. A já jsem to asi nedořekl. On řekl, prosím vás, taky, že jestli se to tady nějakým způsobem zvrtne, jestli se mu to nebude dařit tak, jak si to představoval, takže on zase odjede do Srbska a bude tam prodávat ty revality. Tak co to je za vlastence, který si tamhle mimo Evropskou unii prodává reality a tady chce dělat občanský odpor? A nehledě na to, víte, já nejsem mezi nimi, ale jsem chlap, který už toho má hodně za sebou. A vím jednu věc, jestliže se rozhádají partneři o peníze, tak potom můžou tisíckrát na veřejnost říkat, že se zase, že se to vyrovnalo, urovnalo, ale už se vůbec nikdy nic neurovnalo. A jestli pan Havel, Jiří Havel, abychom si nepletli, Jiří Havel s panem Štěpánem Noveským a dalšími pojede jako zdravici udělat do Košic na 28. října, tak to jenom a jenom, jsem zvědavý, jestli bude pan Havel na té v Praze nebo v Košicích. To jsem tedy zvědavý. Ale můžu vám říct podle sebe, že jakmile se lidi, partneři rozhádají kvůli penězům, tak je to konec. Tak ještě mu telefonát. Dobré odpoledne. Dobrý večer, dovolala jsem se do Svobodného rádia. Ano. Dobrý den, pane Kapale, chtěla bych vás pozdravit. Mě jmenuje Šárka Tomanová, jsem z Mořkova a s manželem jsme vaši pravidelní posluchači. Děkujem. A jenom jsme vám chtěli říct, že nám to přijde úplně jednoduché, že byste mohl do rádia pozvat pana Vrábla a prostě s ním udělat rozhovor. Viděla jste rozhovor pana Vrábela v té televizi, když bych si pozval pana Vrábela, tak on by tady neodpovídal to, co bych se ho ptal. Aha. A ještě jsme se chtěli jenom vyjádřit k tomu panu Kollerovi, že nám to přijde, že se jednalo o provokatéra, poněvadž i před 14 dny do vysílání furt tady tuhletu otázku pokládal někdo. A že je to vlastně škoda, že ten provokatér splnil svůj úkol rozhádat velmi sledovanou debatu. Ono to nebylo jenom před teďka v úterý a před 14 dní. Ono už to bylo i před tím pořadem. On třikrát to tam volal. No, jen jsme si toho všimli, no. Ale jako je nám to líto, no, protože vás i pana Kollera rádi sledujeme. A mně to je taky líto. Ale nedá se nic dělat. Děkuji vám, mějte se hezky. Taky, mějte a se. A hlavně zdravíčko přejeme. Nashledanou. Nashledanou. Tak, vážení přátelé, ještě tady máme chvilku času, protože já musím končit dneska opravdu včas, protože právě za mnou bude studio Kalich Svobodného rádia a Ivan Votava to má přesně, on to má přetočené, přitom nejsou živé pořady, tak on to má přesně vypočítané na tu hodinu od 18 do 19. To znamená, že já musím přesně skončit, aby to on stačil vysílat. Tak mu ještě telefonát. Dobrý odpoledne. Dobré odpoledne, dobrý podvečer, pane Kapale. Ivan u telefonu. Já bych se chtěl vrátit k těm demonstracím toho pana Havla a Vrábla. Já si myslím, že oni nám vlastně ani nepodávají nějaké adekvátní informace, nebo ty, které chceme slyšet, protože jako tam se scházejí lidi, tam jezdí až z Moravy do té Prahy za hodně peněz. A aby prostě ve finále, když oni se ani nedozví vlastně, že tam jezdí proto, aby nepolevili v tom ježdění, aby až tam se naplní strašně spousta lidí, takže se může udělat nějaký převrat, nebo prostě převrat. Oni můžou říct do mikrofonu rovnou, půjdeme se podívat vládě do očí. No a že vlastně v poslanecké nebo tam v té místnosti nejsou dělané na 200 tisíc lidí, to už nikoho zajímat nebude, co se tam bude dít, to už bude vůle boží, ale za to nikoho nemůžou zatknout, když tohle řekne do mikrofonu, ale ty lidi se to nedozvědějí, že prostě nesmějí polevit, že se čeká, až se to tam naplní natolik, že se udělá nějaká akce na svrhnutí vlády. No, já nevím, že
To by musela vypuknout obdoba francouzské revoluce a já se domnívám, že český národ není revoluční národ, už dávno doba husitů pominula a chtěl bych vidět ty lidi, i kdybych tam bylo 200 tisíc, jak by se pustili podobně, jako to udělali na té Srí Lance, kdy vtrhli přes ochranku do toho prezidentského paláce a vyplundrovali ho. Takže nevím, ale v první řadě jsem čekal, právě proto tam byli dobří ty odborníci, kteří říkali, co by se mělo dělat a hlavně, jak bychom to měli udělat. A já znova opakuju, já jsem přesvědčen o tom, že volby budou za 3 roky a to, že jsme si tuhle 5 demolici dali, nechali nám vládnout, aby nás tady zničila a přivedla republiku do krachu, tak to je naše vina. Nás voličů, českých voličů. Teďka se to těžko bude opravovat už. Těžko. Mně už to připadá, že ty informace adekvátní nepouštějí, že snad to je taky zaplacený, nebo já nevím, ale lidi tam přijdou z dálky a oni tam ve finále vypustí holubici míru, nebo začnou tam drnkat na kytaru a přednášet jako básničky. To kdybych teď u vás u dveří zazvonil a dal vám pěstí ránu, tak vemete první hůl po ruce a poženete mě svinským krokem, anebo poběžíte do světnice a vemete z klece holuba, začnete ho ve dveřích vypouštět proti mně, nebo vemete ze zdí kytaru a začnete drnkat. Takhle ta holubice, to bylo kvůli tomu, že chtěli, aby se začalo jednat o míru na Ukrajině. No, holubice já vím, no, ale celkově to působí tak, že ti lidi jsou z toho vyčerpaný a nevidějí žádný výsledky. Uvidíme, pane Ivane, uvidíme, jak to dopadne teďka 28. v pátek. Já jsem na to moc zvědavý, já tam teda nepojedu, ale budu se na to dívat. A jsem hrozně zvědavý, kde bude vlastně pan Havel, jestli bude tady na Václaváku, anebo jestli bude tak, jak to psal pan Noveský, jestli bude v Košicích. Jsem hrozně na to zvědavý. Ale každopádně jsem zvědavý, kdy uspořádají demonstraci odborníci, kteří budou říkat, jak a co by se mělo dělat, abychom změnili situaci tady u nás. Já ještě jednu věc, abych nezapomněl. Chválím pana Okamuru, nevím, kdy to řekl, ale můj otec mě to oznámil, 83 let má, ten je taky takový underground, a říkal, že řekl ve svém příspěvku na YouTube pan Okamura, že nalaďte si, poslouchejte Svobodné rádio a to právě chci pochválit. A chci zase na druhou stranu pohanit tyhle ty demonstrace, že tam to řečený není, tohle. Protože spousta lidí se dívá ze záznamu na YouTube nebo různě, jo. A může se to dozvědět spousta lidí a tohle je, mně připadá, jak kdyby byli bytomí nebo navedení, já nevím, ti organizátoři. Já taky ne. Nevím, co zatím všechno je. Nicméně, máte pravdu, Tomio to tam v tom svém, jak má ty pravidelný pořady, ty aktuality, tak to tam zmiňoval, ano, já to vím. Dobře, nebudu zdržovat. Jo, pane Ivane, mějte se hezky, naschle. Tak vážení přátelé, já tady mám ještě jeden mail od paní doktorky kandidátky věd, paní Hedviky, která mi napsala velmi hezký mail s tím, a já ho nebudu číst, protože už není čas, jenom řeknu, že paní doktorka čekala, že něco takového přijde, protože k tomu všechno jeho chování pana Kollera nasvědčovala. No a zároveň nám popřála mnoho sil k další naší záslužné práci, psala. Takže paní doktorce Hedvice, moc děkuju, protože takovéto maily a zkazy nám na rozdíl od těch, co nám nadávají, tak nám pomáhají v naší práci, abychom vydrželi. Tak vážení přátelé, to bylo ode mne v dnešních na dopisy posluchačů všechno. Já se znova omlouvám, protože jsem to musel udělat takhle brzo, ale poslouchejte od 19 hodin skvělého analytika,
pana docenta Radima Valenčíka. Ode mě je to všechno, já se s vámi loučím a předávám vysílání studiu Kali.